večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Prosím vás, já se musím pozastavit nad dvěma věcma, které jsou na internetu dnes a denně. Jedno je takzvaná diskuze. To je pod každým textem, všude to jistě znáte. Jednak nevím, proč se tomu svinstvu říká diskuze, protože tam se většinou objevují nejsprostší výrazy, nejhrubšího kalibru, často je to protizákonný, protože tam dochází k hanobení národa, rasy, přesvědčení a nevím čeho všeho. A mě to strašně ruší, když si čtu nějaký text, tam je rozhovor třeba s primářem o nějakým problému, to dočítáte, čtete a už vám tam vykukuje začátek té diskuze a tam je ty hajzle, jo, nebo tohle svini znám. Takže já nevím, za prvé, proč se tomu říká diskuze a za druhý, proč to pořád je. Já myslel, že to bylo kdysi, aby jsme viděli, co internet všechno dokáže v rámci komunikace. A myslím si, že ta doba se dávno přežila, že už by to být nemělo. A pak druhá věc, který nerozumím, jsou ty online rozhovory, kde vy teda přijdete, oni tam dají vaši fotku, jméno, kohokoliv, že jo, vyvedete rozhovor a ty dostáváte dotazy. Ptá se Čbánek, kolik jsi letos nahrabal? Nebo se ptá prostě Stonožka, čili vyvedete rozhovor s anonymama a on je legitimizovaný, jako by to bylo regulérní. Vy se tedy dáte v šanc a oni si vás takzvaně užijou. Já myslím, že to je škoda, protože na internetu už tak je málo místa. Tam máte text, který vás zajímá, bohužel zablokovaný často reklamou. K tomu máte dole diskuzi. Já nevím, jak vy, já už se tam skoro bojím pohnout. Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. Jsem si říkal, bude léto, pojedu někam na dovolenou, tak se takhle podívám, nejsem žádný pragocentrista, tak se takhle podívám, co se děje v regionech a vzal jsem si tadyhle časopis Patriot, to je Jindřichohradecko, krásný kraj. A podívejte se, tak jsem se mrknul, co tak můžu čekat, když tam třeba pojedu. A podívejte, jak to zhruba vypadá podle titulků, jo. Bodla druhá kuchyňským nožem do břicha. Babička ležela, mrchy kradly. Podřezal si žíly, mlátili je rukama a plastovou trubkou. Mávala sekerou, sousedka se bála. Třeboň obalamutil a okradl stařenku. A hlavním obsahem toho čísla, prosím vás, je aféra, která se týká kuňkajících žab. A abyste věděli, o co jde, tak jenom krátký úryvek. Pán, říkejme mu třeba Vilém, má na zahradě druhým rokem malé jezírko a tohle jeho slov zjevně učarovalo žábám z nedalekého rybníku. Několik žab se sem postupně nakvartírovalo a začalo kvákat jako o život. To ovšem ruší souseda, pana Viléma, který je povoláním zedník a ten říká, že ho to tak ruší, že nemůže spát a kvůli tomu, že nemůže spát, že se nemůže soustředit a jako zedník tím pádem staví křivé zdi. Ale aby to nebylo všechno, tak ještě se stalo to, že manželka toho pána, co má to jezírko, si koupila, prosím vás, a nainstalovala keramickou žábu. To způsobilo takový poprask, že soused pan Vilém zavolal policii, protože se domníval, že si tam dali mechanickou ropuchu a ta tam prej teďko řve jako kráva. Takže, jak říká ten pán, co má keramickou ropuchu, říká, že má doma ještě zelenýho trpaslíka, vlastně vodníka, a že čeká, když se ozve pan Vilém s tím, že ten zelený chlap ho chce utopit. Takže tam na dovolenou asi nepojedu. To by bylo všechno, dámy a pánové. A dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je mi ctí, je česká architektka, ale světového jména, paní Eva Jiříčná. Paní Jiříčná, nejenže mi ctí, že jste přišla, ale mám z toho i radost, protože zrovna teďko jsem tady nedávno viděl takovou diskuzi o architektuře v Praze. Ono se to teďko trošku rozpoutalo, jednak v rámci Blobu. Tam myslím, že vy byste mohla mít sympatie k té knihovně. No, kdybych neměla sympatie, tak by něco bylo špatně, protože... No já taky, protože jste žila s panem Kaplickým řadu let. No, vůbec do toho nepatří. Ne? Ne, vůbec ne. A to by tak mohlo být, že byste třeba si rozuměli jako partneři a nerozuměli si v architektuře? To může jistě být, to jistě se taky velice často stává, ale... Jo, já to mám trochu s Ivankou, ale naštěstí nejsme architekti. Tak vidíte, tak no, to ale, máte tak lepší. Vám se Blob líbí?
jak se tomu tady tak říká. Nám se všem líbil, to byla celá komise a všichni jednohlasně rozhodli, že to byl nejlepší návrh, takže ale s Kaplickým to jako osobou nemělo co společného. No tak znáte to, my tomu nevěříme, my vycházíme z toho, že když jste spolu žili, takže... No samozřejmě před, já nevím, kolika lety, 30. No to my na to pak už tak nekoukáme do těch podrobností, že to je 30 let, ale kdysi to bylo a my to hned bereme, že to je rodinkaření. Normálně bychom spolu už do smrti neměli mluvit, tak jako proč si myslíte, že je to obráceně nějak, není? Ne, já, ale pak když je o takovouhle věc, jako je posuzování, tak tam se to hned k tomu dá, řekne se, no tak ona s ním žila, byla v komisi, čili ten regulérní střet zájmů, rodinkaření a já nevím, co je všecko. Ale, čili to přejme. Přejme, no. Ale co tomu říkáte? Na druhou stranu, tam kousek vedle jsou teď takový ohromný díry, co má být ta knihovna nebo nemá být, a tam se dělá teda magistrála. A celkově se začíná objevovat taková diskuze, co ty velký hypermarkety a ty obchodní centra a ta kultura vlastně těch rodinných domků. Jak na to koukáte vy, tak vy žijete hodně v Anglii, v Londýně a tady ale taky a učíte tady, že jo? Už neučím, ale učila jsem 13. No tak máte tady přehled, že jo? Taky tady máte realizace nějaký. No, tak co tomu tak říkáte, jak se rozvíjí třeba Praha po architektonické stránce? Jako každé město, myslím, ve světě, který znám, nebo se kterým jsem přišla nějakým způsobem do styku, tak samozřejmě supermarkety, obrovský shopping center, tak ty se rozrůstají všude a budou se rozrůstat tak dlouho, než se příští generace nebo nějaká generace naučí dělat něco jiného, než chodit trávit svobodný čas v obchodech. A no, ale to, jestli to možná, teda vůbec se to dožije, možná ne. Ne, možná budou pak jenom takový hangáry. Já myslím, že pak už nebude nic, pak vyťukáte na internetu černý kalhoty, žlutý sako. No, že vám to přinesou. Přinesou vám to. A nebo je druhá možnost, že budou obří hangáry a lidi budou spát u toho zboží. To je taky možné. Že nebudou už chodit domů. To je taky možné. No, si lehne do sejru a tam sundá se... sako, lehne si na něj, pod hlavu si dá čepici. Já chodím spát v televizi, tam se spí dobře. Já usnu u těch pořadů. A u těch koberců. Tam u koberců taky, tam budou mladí, no, u koberců budou mladí. Třeba ta Praha by měla mít asi nějaký koncept urbanistický nebo architektonický? Já myslím, že Praha má urbanistický. No já myslím, každé město, že jistě má několik pilných architektů a odborníků, kteří někde v kanceláři ten koncept zpracovávají, jenomže většinou ta skutečnost jde rychleji. Tak když oni to zpracují, tak už je to všechno pozdě, tak začnou znovu pracovat, všechno to předělávají. Nikdy se nedostanou k tomu, aby to opravdu bylo tak, jak to má být v budoucnosti, protože to se vždycky dělá za předpokladu něčeho, co se nikdy nestane. No, pardon, abrakadabraka, my bychom se ještě podívali, takhle si pustíme některý z vašich realizací, ale třeba tohle, co to je? To je obchod, ve kterém se prodávají šperky a je tam schodiště, které shodou okolností vypadá jako DNA molekula, ale to je čistě jenom ze zákonů staticky, kde ta podpora pod schody musí procházet dvěma. A to je kde? To je v Liverpoolu. Liverpool. Prosím vás, a to se liší třeba projednávání těch věcí v Praze, v Liverpoolu, v Londýně? Vůbec ne, tam ne? Jsme zrovna tak, jako tady čekáme na povolení, tak tam jsme čekali skoro celý rok. Poněvadž je to v budově, která je historicky chráněná. A aha. Toto je budova také v Londýně, ne také, ale ta je v Londýně. A to je přístavba nové budovy k budově ze 1726. Budově ze 1726? Ano, takže tohle to je nová přístavba a my jsme museli rekonstruovat dvě patra té původní budovy za to, aby nám povolili tu novou přístavbu. To je ta část té přístavby. To je ta část té přístavby. My jsme tam zasklili víceméně takový dvoreček. No ale to kazí panoráma, ne? Tohle kazí úplně všecko, nejenom panoráma. Jo. No to je taky taková těžká situace. Se říká, jak jsou Angličani konzervativní a tak dále, tak... Víte, to jsme si mysleli, že na tohle to nám nikdo nikdy nedá povolení, protože tahle ta hospoda na břehu Temže se jmenuje Trafalgar. Ano. A na to jsou Angličani velice pyšní, poněvadž tam chodí v neděli na pivo a pozorujou lodě na řece. A má to tradici. A má to tradici. A ta budova vedle, tak ta je ještě starší, tohle je z 19. století, ale tam ta je ze 17. z 18. století, pardon. A tady teď je taková střecha, která víceméně sloužila jako útulek chudých v období mezi různými válkami.
No a my jsme tam navrhli tenhle ten hotel a čekala jsem, že všichni nám řeknou, že ať si to dáme do šuplíku a zapomeneme na to. A to snad byl nejjednodušší proces, který jsem v životě prožila. A oni vás vybrali takhle? No tak my jsme to navrhli a pak jsme požádali o povolení. No ne, ale vy jste to navrhli, jak si ke schválení, jestli to tam můžete realizovat a oni vám to dovolili. A vy jste tam měla nějakého známého nebo někde? Ne. Kapický tam nebyl. Nebyl. Tohle je schodiště nějaký zajímavý? Schodiště. Tohle je most do Ostravy. Most? Most. To jsou dva oblouky, nebo dva, ano. Takhle to vypadá, dva zdvojené oblouky. Zase, které to by třeba musíte i spočítat v tom? No já, kdybych to spočítala, tak to vypadalo úplně jinak. To by to, ty oblouky nebyly vidět. Na deštěstí já to neumím, tak když to spočítají ty, co to umí, tak to je trošku tlustší, než já bych si to představovala. Já se s ním potom hádám. Mě zase uklidňuje, že to někdo počítá, aby to drželo. Abych na to nevěl autem a tak pak neříkali, že snad to jezdí, to vidíš, ne? Ale jinak je to krásný. Tohleto? To je oranžerie na prstě. To je oranžerie u nás, ano, jo? Ano, to je za rohem. To je za rohem. No, tak vám taky ještě prošlo? To je taky oranžerie? No, to je ten vnitřek oranžerie. A vy jste tady učila několik let, nebo učíte 13 ještě? Let na 13 úkrom. Let. Abrakadabraka. Ale... Prosím vás, prosadit se třeba v Anglii, to je strašně těžký, že jo? My jsou konzervativní, nejradši mají Angličany. Či myslíte, že můžete vděčit za to, že jste se tam prosadila, nebo co myslíte, že byl ten důvod toho vašeho úspěchu? Já na to nedovedu odpovědět, protože já jsem se nikdy nestažila se prosadit. Já mám to štěstí, že mě baví to, co dělám. A já jsem to dělala samozřejmě ve dne v noci, protože mě to bavilo. No a někdo si toho možná všimnul. Jako je pravda, že Angličani jsou konzervativní, ale na druhé straně zase Angličani myslí, od jak živa respektovali cizince, to se jim taky musí nechat. Jako tak nechat. Takže já jsem podle Angličanů jsem britský architekt. A, pro mě jste britský architekt. My jsme si vás ale rádi přivlastnili zpátky. Vy jste odešla v kterém roce? V 68 před invazí. Před invazí. Vy jste vlastně byla netušila. Vy jste byla v té době vlastně v Británii. A oni vám nějak vzkázali, abyste se nevracela. Mě napsali, že výjezdní doložka je zrušena. Ne. Pas neplatný a návrat do vlastně nežádoucí. Nežádoucí? Nežádoucí. A co jste provedla? Já jsem, nevím, co jsem provedla. Vstoupila jsem do Společnosti pro lidská práva, ale... No, tak to jo. Bylo hrozný. A proč jste stala takhle společnosti? Já nevím, co mě to napadlo. Člověk, když je mladý, že, tak dělá všelijaký věci. Já, abych řekla pravdu, já jsem vůbec nevěděla, co to je. Moje spolupracovnice, nebo žena mého spolupracovníka, aby byla přesná, to založila. A já jsem to podepsala, protože se mi zdálo, že to je skvělý nápad, ale nikdy jsem na žádný schůzi nebyla, nikdo mě nikdy neřekl, co vlastně jde, ale podepsala jsem to, no, tak to stačilo. Když tady tolik let jste učila, jsme nadaný na architekturu? Určitě. Já dala svoje studenty, nedám dopustit, jsem na ně nesmírně pyšná a myslím si, že architektura bude vypadat úplně jinak, až oni se dostanou. Až oni se dostanou, no, ale ono nezávisí to jenom na nich. No tak to ostatní. Taky investoři, že jo? Tak ty investorů se to bude tak líbit, co ty studenti budou dělat, jo. Že ty budou sypat peníze, že se v nich budou studenti potom brodit a budou stavět krásný stav. Třeba ve Skandinávii nebo ve všech těch severních státech, kde ta výchova existuje, architekturu, se učí děti ve školách od velice mladého věku, chodí architekti do škol debatovat s hochy od pěti let nahoru. A myslím, že tam ta debata, anebo vůbec ten celý přístup k architektuře je jiný. Já jsem několikrát, jednak naši kanceláři se střídají na lidi z celého světa, tak když jsme tam měli, několikrát jsme měli Švéda třeba, nebo teď máme někoho z Dánska. A ty jsou nám hrozně vzdálený, ty Severani. Tam je skoro nulová korupce, čili to jsou národy, které mi nerozumí. Tak si možná musíme naučit trochu porozumět. Nebo jich musíme sem pár přivolat, aby nás to naučili, jak to dělají. No ne, ale tak ono se to dá i prostřednictvím nějakých populárních forem, že jsou o tom nějaký pořady a diskutuje se o tom a tak. Když dáte dětem, šestiletým dětem tušku do ruky, tak jim nechte navrhnout barák. A to opravdu vám slibuju, že to bude mít větší smysl, než to, co navrhne vyzkoušený architekt. Já jsem strávila jednou odpoledne, nebo vlastně ne odpoledne, celý den, se 70 dětmi z takové opravdu
nejzanedbanější části Londýna, které v životě nekreslili, protože teď všechno se dělá na počítači. A já jsem s tím měla mluvit o architektuře a měla jsem je od 10 hodin od rána do 3 hodin odpoledne. Vycházeli jsme v 8 hodin večer, kdy se budova zavírala, protože až jich bylo 70, tak jsme začali všichni navrhovat, to bylo v Royal Academy, kde je takový velký dvůr a v tom dvoře tam se vystavují sochy normálně. No a tak my jsme spolu začali navrhovat, jako co by se na tom otevřeném prostoru dalo vytvořit. A všichni, včetně jako do jednoho studenta, ani chtěli jít na oběd, všichni najednou ta jejich tvořivá vášeň se projevila, ty papíry počmárali. A tak to začíná, ale jako tu příležitost měli asi jenom jednou v životě a už ji nebudeme mít nikdy. Já dokonce ani jednou. Vidíte? Se mnou tohle nikdo nikdy neudělal. Tohle, když to roztrhneme, tak máme každý jednu půlku. Potom po pořadu bych si zkusil svůj první domek. Dobře. No. Eva Jiříčná. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Samer Issa. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste tam dělal nějaký tělocvik, než jste sem vešel? No, malinko. Jen takovou na rozhřátí. Co? Ale sebe rozhřátí. Ano, určitě. No, na vás, ano. Jo, a jinak jste tak jako celkově hodně maskovaný, no. Ale vy jste měl teď nějakou nehodu, jsem čet, že jo? Měl jsem nehodu, no, porval jsem se. No ne, ale já jsem četl, to bylo velmi jaksi gentlemanský, jste hájel nějakou slečnu, teda... No, jako dá se říct, ale jako bylo to spíš, že jsem šel ze psem, vyloženě... Jo, takhle, jako... tak to je velký rozdíl. No to, no jasně, velký rozdíl. Když se chceme dostat na držku nebo hájit, ale tak to bylo tak, že jsem vlastně šel ze psem a slyšel jsem jenom řev, tak jsem utíkal vlastně a... Já myslím, ale že si ty brýle musíte sundat, protože já tam vidím sebe, to je na zvládnutí. Ale já mám teď ty... No tak když jste řekl za co, tak to nevadí. Jo, tak já to sundám. A pak mám pro vás novinku, takhle v místnosti se má čepice sundat, to víte. Ježišmane, to jo, ale já to mám jako image a určitě mi to necháte. Ale to tady byli jiný čepicoví frajírci. To je pravda, ale věřte, že já ji nesundám. A Bůh ví, co tam máte teda? No nic, vlasy učili, akorát, že prostě nejsem upravený. No vlasy tak. Asi ne, že ale vlasy jo. Bůh ví, co je v těch vlasech, že jo. Co myslíte? No tak jako normální člověk by to tam neměl, tu čepici, že jo. No u vás to ale... nevidět, co tam máte v té. No já se nemusím bát, nic není. No právě. A mě je kebulka, hele, a to. A co, od kdy to máte teda? Tu čepici? Ne, to pod tou čepici. Já tam nic nemám, já tam nic nemám. Já taky ne, stejně se ještě. A to máte z vody, nebo z čeho to je? No, je to pravda, je to z vody, no. Co? Ne, a to takový prostě... voláky, jo? Mně se to líbí takhle ta čepice vyloženě, já to mám rád takhle, no. Mně ne, ale... Já to chápu, no, protože tak já to se chápu, když jste starší a vidíte, že prostě... No ne, vy tady máte takový černý... Jiný, určitě, než... Vy tady máte takový černý stín. Tak já to dám takhle, nebo takhle to chcete. Já to nechci vůbec. Ne, v pořádku. Kdyby bylo po mým, tak čepice nedalo, ale chápu, že s tímhletím tím... Tam je všechno nebo... prosto v pořádku. A to nejde jako léčit, nebo co? Tam není co léčit. Ale já to zahlíd, hele. Vy to zkoušíte, ale já ji nesundám. Já nic neskouším, já to zahlíd. No. A tak v cizině? Dobře, no tak jo, léčím, ano, máte pravdu, léčím. Čím to léčíte? No, to jsou takový zvláštní bylinky, na to se v tom koupu. No a zatím bez výsledku. Zatím bez výsledku, ale já věřím, že snad jednou to možná sundám, tu čepici. No tak to já budu věřit s váma, no. Tak to je dobře. A zkuste nějaký zahraniční léčby. Já jsem byl, no, v Rusku, ale spíš jako pěvecky. V Rusku než... ne. A kde myslíte třeba? Tam jste to spíš mohl chytit, to musíte jinam. To musíte jinam, hele. Kam? A druhá věc je, ono to může mít i dopad. Na co? Na myšlení. Na myšlení? Ne, v pořádku. No to vy nepoznáte. Vám bude pořád dobře, hele. Zatím nikdo nic neříkal, kromě to vás. To vám nebudou říkat. Ale to je naprosto v pořádku. Jako. Samere, dobrý, všechno dobrý. Všechno v pohodě. Všechno v pohodě. Právě mě už napadlo, jak jste udělal tu kličku. Náhodou to není první jako krok něčeho. Tak jsi říkal, první... že to zachvátilo. Ne, v pořádku. To dělám normálně, to dělám běžně.
No běžně, jak dlouho to děláte? No 4 roky. 4 roky, no, jo. No. A čepici, co z vás znám, 4 tak roky pořád, taky, no. No, taky. Čili to může být od té zapařeniny. Ale ne, to není, to čepice naštěstí strašně jako... Já nevím, jestli to vidíte přes to, ale ono to je strašně jako slabouký. Takhle přes čepici zatím nevidím. Nevidíte. Ale jsem rád, co jsem zahlíd stačilo. To mít na hlavě, jak mám beranici kolem krku. To jako, to ne, ale okay. Ono totiž druhá věc je, časem budete muset dát větší čepici, že jo? Jakože tam vyroste něco víc, jo, nebo co? No tak na tomhle je vidět, že to žije naplno, že jo? Jo, hejde se to tam, jo. Hejde, jo. No teď ne. Teď ne, no, tak to je dobře. V průběhu času. To je super. V průběhu času. Počítáte s tím, to si necháte ne, já to beru tak, že prostě to je... Ale to stačí. Mně se to líbí a to je důležitý. Stačí pak vzít nákupní tašku, dát na ní kšilt a bude to dobré. To je to možný. A to, vám to dělá tak dobře? Mně se to líbí, ano. Ne, ne, třeba doma jste bez čepice? Doma jsem bez čepice. Doma bez, no, čili úplně naholo, jestli... Že jako jí sundám prostě doma. A co? Já pak jí na chvilku sundám, protože já tam nic nemám, jako... Mám tam basy teda takhle. Jako... Ale... To já bych musel se zeptat lidí, jestli o to stojí, abyste to sundal. Nebo oni sem přišli do divadla a my jim garantujeme určitý hygienický předpisy. Já mám hygienu naprosto v pořádku. Cože? Že mám hygienu naprosto v pořádku. Hygienu jo, a mluvím o hlavě. A hlava souvisí s hygienou. Nebo hlava souvisí hygiena, s hygienou. Hygiena souvisí s hlavou, takhle. Proč mají doktoři roušku? Aby vám nefrusli do ksichtu. No, proto máte čepici. Aby nelítali ty bacily. Aha, jo? To ale věděl, já myslím, že opačně. No. Aby ty bacily na vás nešly, čili my jsme rádi, že máte tu čepici, ale... To je dobře, dovolili tak bychom... je to pro vaše bezpečí zároveň. Ne, to pro moje určitě. Určitě, ne, určitě. No, ale na chvilku bychom to možná dovolili, ale jenom jako takový bonus za to, že jste sympatický. Jo, no. Tak to děkuju. A taky proto, že nevím, jak to bude pokračovat, že jo? Já vás budu informovat o tom. No, čili doma jste ale bez čepice a to se cítíte taky dobře. Jo, jo. A ráno, když stanete, tak hned hopla a... A jdu za psem ven hned, no, takže si ji vemu automaticky. Já to mám i tak, že vlastně... Jste mluvil o hygieně a teď říkáte ráno vstanete a jdete hned se psem? No jako, můj pes, já mám půlročního pitbulla, takže tam je opravdu problém v tom, že jako nevydrží. Takže já musím okamžitě nejdřív se psem. Jak nevydrží? Ráno. No, no počuji, mluvíte se zkušeným kynologem, abyste měl představu. Já mluvím o zvířeti. No já taky. A jaký mluvíte ve zvířeti? O pse. Já taky. Mám půlročního... Říkám se zkušeným kynologem. Joha. Ne gynekologem. Možná si odvětrejte. No, jako... Ale neříkal jste, že nevydrží. Nevydrží, no, mám problém s tím furt ještě. No ne, proč nevydrží? No to já nevím, protože já stávám jako... No ne, záleží, kdy jde naposledy večer. Kolik jde večer pitbull? To záleží podle toho, když mám akci, tak já... Jo takhle, on je 2-3 dny doma, ne, tak... Ne, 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 to nikdy. Tak to pak nevíde. Nikdy v životě bych tohle neudělal, jako. Ne, já mám, já vlastně třeba, nevím, ve 12 vystupuju, tak 10 s ním jdu ven a pak ještě třeba ve 3 hodiny ráno, když se vrátím, tak s ním jdu a pak třeba v 8 stanu a už jim louži prostě, takže jdu okamžitě no, hned ven. No tak to není, že nevydrží, to není, že nevydrží. To je taková povaha. No si říká, ti ukážu jako... čepičáři, ale... No já nevím, no. Jemu to jedno. Jemu to jedno asi. No a prosím, ještě abychom to zrekapitulovali, tak vy jste byl třetí na Superstar, že jo? Uh-huh. Ale vlastně jste se tak jako z nich prosadil asi nejlíp. Tak je tam Aneta určitě, to je... Aneta a vy. Ano. Uh-huh. A jak to teďko teda vypadá s takovým zpíváním mladého člověka, který vyhraje? Nebo dobře dopadne v takový soutěži. To záleží na tom, tak jiný vlastně, který vyhráli tu soutěž, tak vlastně teď už se skoro ani nežijí tou hudbou, takže tam je i o štěstí a zároveň o tý, jako, já jsem vlastně pracoval hned na první desce, potom jsem udělal hned za rok druhou desku a vlastně navázal jsem na to a hned jsem těm lidem něco jako nabídl novýho zase ode mě, takže to bylo vlastně prostě dneska to taky je, to je vlastně důležité, že se dostal do rádií, ne, a tak samotná deska to taky není žádná výhra, že jo, dneska. To je jako pravda, ale mám... všichni. Ano, to je pravda, ale tak tam jde o to hlavně, aby lidi věděli, že co děláte novýho a je o tom, že vlastně malí lidi nemají teď peníze na to si kupovat desky a ten
No tak jakoby... takhle, oni je nepotřebují, protože to skopírujou. No to je pravda, no to je pravda. Tak proč by si kupovali desky, když mají zadarmo, že jo? Tak tam jde o to, jako když si koupíte knížku, tak to chcete i s tím originálním obalem kompletně, že jo? No a tak to musí jenom, nějakej... Že si to vytisknete z internetu, tak to je to já samý. Já vím, ale jako... je kvalitní autor nebo něco, ale takhle písničku, no tak... Jevečka, to jako nikam naráží. Takže bych říkal, já chci mít toho ISU doma, proč si pustím tak písničku? Tak by ne, možná, no, ale já nevím, tak to beru jako... Ne, že písnička jim stačí ten zvuk přece. A já nevím, co tam, co se ptáte teda furt, jako. Já se neptám, já se ptám, tak. Jaký to je, když jako takhle mladý zpěvák chce se živit zpíváním, tak jak to dobrý, dělá? Dobrý, funguje to. Jo, už tak si odvětrejte. Ale český text, když teda, tak si ho necháte napsat, nebo si taky píšete sám? Český text většinou si nechávám napsat, protože... Jo. No, ta angličtina se líp skládá většinou. No tak on je to tam trošku všechno jedno, že jo, v angličtině, ale v té češtině to pak drhne. To není pravda, no jako, myslím si, že v angličtině je taky důležitý určitě příběh a je důležitý, o čem zpíváte, ale... No tak v Česku není to tak klíčový, jako když se zpívá česky, že jo? Jo, ale zase na druhou stranu třeba Monkey Business nebo takovýhle superový kapely zpívá anglicky a nikdo s tím problém nemá, jako. Ne, já akorát. Vy, no taky to není pro vás, ta hudba. Jak to víte? Jak to víte? No, to poznám. Jo, ne. Podle čeho to poznám? O to vypadá, že se vám to zhoršuje rapid, jo? Ne. Se mi tam dostává vzduch právě. To ne, ono vám tam svítí dole světlo přímo na kebulku a je zlé. A co myslíte, že je hudba pro mě schválně? Já nevím. No ne, tak říkáte, že to poznáte, tak co tak typněte, co je pro mě? Co posloucháte? No to řekněte vy, když říkáte, že to poznáte. No já se, tak dobře, tak já nevím, tak... Zkuste to. Proč se díváte na ruce? Taky hodně jako napovní, no. Ruce napovní? No, já myslím, že nějaký Big Beat, jak jste asi takový to pivečko, knedlíčky, to je vaše. A znáte ještě nějakého jiného staršího chlapa, než jsem já? Jo. Co váš tatínek má rád knedlíky? Tatínek má rád. Můj táta ne. Můj táta nemá rád knedlíky, on nemá rád vůbec. A vy myslíte, že já Big Beat, jo? A jaký Big Beat? Já nevím, to... Znáte nějaký Big Beat? Nějaký oldschoolový hodně asi. Oldschoolový, jo. No jak jinak, typněte schválně. Já vůbec nevím, já tohle moc neposlouchám. Tak jste říkal, hele, že to poznáte, no to poznám, ale jednou jste jako... skončil u knedlíků, tak co, no tak to napomíná. No mě by zajímalo, na jakou muziku mě typujete, možná bude hned rvačka zase. Já nevím, no, to je fakt jako... nějaký Kamelot nebo něco takovýho. Ježišmarja. Tak vy to máte v slušném stádiu. Já, že poslouchám nějaký Kamelot. Tak já nevím, jestli chtěla bych typl, tak já typuju, já nevím, třeba ne. No ale ne, takhle třeba brzy, já bych typlala. Třeba posloucháte Britney Spearsou, já fakt nevím. Jako. Ježišmarja. Znáte ještě nějaký jiný prostě tělesa hudební, než Spears a Kamelot? Já to nevím. Je hrozný. No takhle mě tady ještě nikdo neurazil. Ne, to... Tam, ale ta čepice to vysvětluje, no nic. Vy nám teda teďko tady zaspíváte, jakou písničku jste říkal? Až zastavíme čas. A je to R&Bčko? Je to R&Bčko, je to no vlastně proto, od Viče a Viče jako hiphopovej skvělej prostě. No já už toho hiphopu mám plný zuby. Jo. Pro mě to stará moda, no ale tak když... Tohle je měkký. Je to měkký? Je to měkký. Tak to mě uklidňuje. Tady to jde. Zamerisa! Čas a začnem se líp dívat, tak uvidíme z nás, co jsme vidět nechtěli. Když projdeš se nocí, nemátíš jich duše, jak ptáči tě prosí, aby mohli v klidu spát. Tenhle dole tě skolí, jak tichá slovo suše. No možná trochu to bolí, ale nemusí se bát. Až sestavíme čas a začnem ten svět vnímat, tak pravda kolem nás se nále promění. Až sestavíme čas a začnem se líp dívat,
tak uvidíme snad, co jsme vidět nechtěli. Stínu, a cestou tak dlouhou, že ji nestačíme znát. A přízraky noci, co bloudí krajinou našich splínů. Jo, pod vyšší mocí, nakonec nám sami začnou znát. To je, ty je. Až zastavíme čas, začnem se líp dívat, tak uvidíme z nás, co jsme vidět nechtěli. Break it down! Tak pro co tu žijem, jak vlci jen vyjem, a pořád jsem se prát. Jen slova myslínu, když hledáme vy, tak se naučíme lhát. Tužkem, jak noci je pijem, a pořád jsem se práv. Až zastavíme čas, jo, vnímat. Až zastavíme čas, a začnem se líp dívat, tak uvidíme zás. Až zastavíme čas, tak pravda kolem nás bude, ty je. A začnem se líp dívat, bude, ty je. Wow, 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 yeah. Dámy a pánové, naším dalším hostem je David Křížek. Pan David Křížek, jak mám správně říct to, co děláte s těma jachtama? Tak námořní jachtař. Námořní jachtař. Já bych tady abrakadabraka. Jasně, jasně. Vy jste nám přinesl nějaký drobnosti, to od vás hezký. Tohle je moje denní strava. Tím se živím na moři. Tohle je denní strava. To je ze závodu do Brazílie, kdy mě zbyla. Teď jsem jel do Karibiku. A to jste hodnej, že to, já se, jste já se mi to přines. Tady koukám, že je ta nástěnka. Tohle. O, tak jsou i sušenky. To je snídaně. Tohle je co? To je dehydrovaná strava. To je dehydrovaná strava. Počkejte, tak tohle je vaše jachta? Tohle to je, jo, s tím tak jsem si to pustíme. S tím jste byl v Brazílii? Hmm. Trošku malý na Brazílii, takhle jako na cestu, ne? Tak já jsem tam jel sám, tohle je z tréninku, kde jsme byli dva, ale... Počkejte, a odkud jste vyplouval, ale? Já jsem vyplouval z Francie. Z Francie jste plul do Brazílie, z jak dlouho jste tam byl? Měl jsem to s mezi zastávkou na Madeiře, tak jsem to měl asi za 27 dnů. 27 dnů. A to jste byl 27 dnů sám na moři? Byl. Ale co psychika? No jako docela jsem to zvládnul, já jsem myslel, že osamělí mořeplavci, že jsou úplně blázní a nakonec, když jsem si to vyzkoušel, tak to není tak zlý. To jste vy tady? Jo, jo, jo. A teďko třeba děláte co? Teďko šteluju to oplachtění do maximálního výkonu, aby to dělal co nejrychlejší. Aha. No a dobře, čili vy si ráno chytnete vítr, jo? Já chytám vítr neustále, i během spánku se snažím, aby to jelo. Já jsem koukal, tam se nedá spát jako 8 hodin, prý. No, spíš se ve 20-minutových intervalech. Spíš se ve 20-minutových intervalech. Ale zkoušel jsem i 10-minutový, ale to už jsem měl halucinace, tak jsem toho musel nechat. Pardon, jakože jste 20 minut zhůru, teda 20 minut spíte minut a 20 spím. Minut zhůru, 20 minut spíte. Oni jsou to spíš mdloby takový, takže 20 jo, minut spát. Jo, tak to spánek, znám, ale to když minuty. Mám, tak si ulehnou většinou. 3 minuty kontrola lodi, kontrola rychlosti, něco se tam změní a potom zase 20 minut spánku a spí se zhruba. Šmarad, je to příšerně, jak tam šplouchá půl. Kdo to vytře potom? To ono to uskne potom, jak se sklidní hladina. No a co když je bouře?
to je horší, to je, to se pak s člověkem hází hodně a já mám i mozkou. Nebojíte se tam? Jo, bojím. Bojíte se, tak proč to děláte? Tak je to výzva, no. Podívejte, tycho, jak se to naklání, to je šílené. Jo, to je můj kamarád Holanďan, kterýmu se tady nepovedl ten manévr trošku. No tomu nevyšlo hodně teda. Mně to jednou nevyšlo ještě víc, že jsem se dostal i s... Ale on to srovnal nakonec. Nakonec se to povedlo, no. No tak to vyhrá. Jo, to je teďko z toho posledního závodu. Tohle. To už je větší loď, teď jsem měl na 10-metrový, to už bylo. Jo. A jeli jsme ve dvou, takže to už byla pohoda. Teď jste jeli ve dvou a to je mistrství světa, nebo co to je? Tohle to je vlastně největší závod na světě, co se jezdí na One Design lodích, kdy všichni mají stejný vybavení. Aha, že mají všichni stejný. Jo. A tohle to se teda plulo odkud kam? Tohle to se plulo taky z Francie, z Bretaně do Karibiku. Bez mezizastávky. Bez mezizastávky. Na mezizastávka vypadá jak, že to stojí bez větru chvíli. Ne, to jsme při tom závodě předtím, tak jsme stavili na Madejře na jeden týden. Se někde zastavíte, aha. No a to vy, když jedete třeba na 27 dní, tak máte 27 těle balíčků. No já teď jsem měl vlastně rekord obou dvou těch závodů, tak byl 19 dnů, takže jsem si vzal jídlo na 22 dnů. Poprvé jsem ten rekord překonal, takže jsem dojel spokojený a najedený. A po druhý, tak jsem, to trvalo místo 19:25, tak jsem dojel docela hladový takový. A třeba, no, a tohle dehydrovaná strava, čili to ještě... si jako nasypete do obličeje a pak to zapijete vodou? Ne, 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 to mám tady takový speciální vařič, jo, tadyhle to roztrhnu, naleju, počkám 7 minut, pak si přečtu, co to je. A to by mohlo být dobrý na chalupu pro mě. To je výborný. A kde se to kupuje? To je v nějakých potřebách pro mořeplavce. Pro mořeplavce, pro horolezce taky. A pro horolezce taky. No a teďko, vy když třeba takhle plujete teda, tak řízení a všechno, spaní, všechno je na vás, jenom jste tam sám. A co rozhodčí, nebo jak to kdo kontroluje? Tak my na té malé lodi jsem stejně neměl motor, takže tam nebylo jak švindlovat, takže... jsme bez kontroly. Jo, švindlovat se dá jenom, ale jako trasa to nehraje roli u těch závodů. My jedeme stejně nejkratším směrem, jak to jenom no, jak, co tak... to je možný? No a třeba navigace? Ten první závod jsme jezdili bez možnosti komunikace s pevninou, takže jsme neměli žádný satelitní telefony a jeli jsme prostě jenom na svý umění. Jako podle kompasu teda. Tak, tak. A jak jste si jistý, že jdete dobře? Tak já jsem měl GPSku bez map teda, mapy jsou zakázané tam, takže musíme vynášet pozici do papírových map a navigovat klasickým způsobem. A to je člověk poměrně si jistý tím. Jo. No. A co třeba žralok nebo něco takového? No ze žraloků já mám fobii. Máte fobii a proto takhle jako? No proto jezdím na lodi, proto neplavu, že jo. No ne, ale tak kdyby bylo něco, nebo vy jste si potřeboval na chvíli vylízt lodi opravit jí, tak... Já vím, no. Tak to se budu furt otáčet a bude mi v hlavě znít ta hudba z čelistí a... Jo, no. A když vy máte takový ty hloubkoměry, nebo co tam to je vidět? No tom, není to vidět, já nemám přímo ten radar, ale mám hloubkoměr a vím, že třeba pode mnou 5 kilometrů a ono to začne pípat, že něco tam je. Že je něco pod lodí. To je takový trošku nepříjemný. No, kdyby se to zvedlo, že jo? Tak já jsem měl velrybu 5 metrů od lodi, tak to byl takový zvláštní pocit, ale... Jako ona jela vedle, nebo jste... Jela vedle, jela vedle. Jela, a oni takhle chvíli jedou vedle, jako jo? To byl slabý vítr, takže nebyl žádný zásadnější problém, ale kamarád do velryby naboural v plné rychlosti. No, to musí být nepříjemný. Málem se potopil, a protože... Ale jak ona reaguje, když se do ní naboura? Byla v pohodě, jako... Tahle ta jeho. Narazil. Nazdár. Tahle byla v pohodě, no, ale nedá se obecně asi říct, že vedli by se jako v pohodě, myslím, když se to ještě není úplně proskoumaný ta jejich psychika, takže... No ale ona kdyby toho práska... Tak by byl problém. A ještě mi řekněte, když takhle jedete, tak jaký mám počítat nákladama zhruba? Tak podle toho, jakou si vezmete lodičku. Já jsem jel jednou přes Atlantik na 6-metrovém nafukovacím katamaránu a ty náklady tam nejsou opravdu moc velký. Já bych jel na nafukovačce jako do Jižní Ameriky, jo. To bych vám nepsal. Tady. A naboural bych do Verliby a bych mě... Ne, ta gumová madrace se odrazí, to je v pohodě. No ta se odrazí a má si Petí hrát, ale... A nebo budu na tom proudu hory, jak jde s námi tam se točit v bezvětří. Takže ono to vlastně jde velmi komfortně. To se dá přeci v sudu prakticky, akorát to díl trvá. A akorát to nikdo neví, jo. Ne, trošku díl to trvá, no. No jak by to tak v sudu trvalo, teda? To se mi zdá varianta pro celou rodinu totiž. Vzali děti. No ne, ale to znamená, já když si vezmu nějakou loďku, jak mě to tam dotáhne samo? No.
Akorát si pak přiletím zpátky, jo, ale... Chce to tak někde u těch kapverských ostrovů hodit ten sud do té vody, vlézt si do něj a... No ne, nehrozí, že mě to otáhne někam úplně mimo všechno a tam budu trčet? Trošku, když přijde nějaká bouře s protivětrem, tak by to mohlo zdržet na jednom místě, ale... No ale, že bych dojel do nikam, že bych tam trčel někde na oceánu uprostřed. Vždyť já vždycky vidím, že volají letadla, hledají, ale... Jak se jim to teda stane? No, protože oni pospíchají k tomu břehu zbytečně, no. Jo, ono je v tom, že pospíchá. No, když si člověk řekne, až dorazím, tak dole. A vytáhnu další sáček, ale... David Křížek! Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na stanu. Buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Na večírku anglické katedry se děly věci. David Duchovny v hlavní roli amerického seriálu Californication. Za chvíli. Večer, dámy a pánové, prosím vás, já se musím pozastavit nad dvěma věcma, které jsou na internetu dnes a denně. Jedno je takzvaná diskuze. To je pod každým textem, všude to jistě znáte. Jednak nevím, proč se tomu svinstvu říká diskuze, protože tam se většinou objevují nejsprostší výrazy nejhrubšího kalibru, často je to protizákonný, protože tam dochází k hanobení národa, rasy, přesvědčení a nevím čeho všeho. A mě to strašně ruší, když si čtu nějaký text, tam je rozhovor třeba s primářem o nějakým problému, to dočítáte, čtete a už vám tam vykukuje začátek té diskuze a tam je ty hajzle, jo, nebo tohle svini znám. Takže já nevím, za prvé, proč se tomu říká diskuze a za druhý, proč to pořád je. Já myslel, že to bylo kdysi, aby jsme viděli, co internet všechno dokáže v rámci komunikace. A myslím si, že ta doba se dávno přežila, že už by to být nemělo. A pak druhá věc, který nerozumím, jsou ty online rozhovory, kde vy teda přijdete, oni tam dají vaši fotku, jméno, kohokoliv, že jo, vyvedete rozhovor a ty dostáváte dotazy. Ptá se Čbánek, kolik jsi letos nahrabal? Nebo se ptá prostě Stonožka, čili vyvedete rozhovor s anonymama a on je legitimizovaný, jako by to bylo regulérní. Vy se tedy dáte v šanc a oni si vás takzvaně užijou. Já myslím, že to je škoda, protože na internetu už tak je málo místa. Tam máte text, který vás zajímá, bohužel zablokovaný často reklamou. K tomu máte dole diskuzi. Já nevím, jak vy, já už se tam skoro bojím pohnout. Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. Jsem si říkal, bude léto, pojedu někam na dovolenou, tak se takhle podívám, nejsem žádný pragocentrista, tak se takhle podívám, co se děje v regionech a vzal jsem si tadyhle časopis Patriot, to je Jindřichohradecko, krásný kraj. A podívejte se, tak jsem se mrknul, co tak můžu čekat, když tam třeba pojedu. A podívejte, jak to zhruba vypadá podle titulků, jo. Bodla druhá kuchyňským nožem do břicha. Babička ležela, mrchy kradly. Podřezal si žíly, mlátili je rukama a plastovou trubkou. Mávala sekerou, sousedka se bála. Třeboň obalamutil a okradl stařenku. A hlavním obsahem toho čísla, prosím vás, je aféra, která se týká kuňkajících žab. A abyste věděli, o co jde, tak jenom krátký úryvek. Pán, říkejme mu třeba Vilém, má na zahradě druhým rokem malé jezírko a tohle jeho slov zjevně učarovalo žábám z nedalekého rybníku. Několik žab se sem postupně nakvartírovalo a začalo kvákat jako o život. To ovšem ruší souseda,
pana Viléma, který je povoláním zedník a ten říká, že ho to tak ruší, že nemůže spát a kvůli tomu, že nemůže spát, že se nemůže soustředit a jako zedník tím pádem staví křivé zdi. Ale aby to nebylo všechno, tak ještě se stalo to, že manželka toho pána, co má to jezírko, si koupila, prosím vás, a nainstalovala keramickou žábu. To způsobilo takový poprask, že soused pan Vilém zavolal policii, protože se domníval, že si tam dali mechanickou ropuchu a ta tam prej teďko řve jako kráva. Takže, jak říká ten pán, co má keramickou ropuchu, říká, že má doma ještě zelenýho trpaslíka, vlastně vodníka, a že čeká, když se ozve pan Vilém s tím, že ten zelený chlap ho chce utopit. Takže tam na dovolenou asi nepojedu. To by bylo všechno, dámy a pánové. A dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je mi ctí, je česká architektka, ale světového jména, paní Eva Jiříčná. Paní Jiříčná, nejenže mi ctí, že jste přišla, ale mám z toho i radost, protože zrovna teďko jsem tady nedávno viděl takovou diskuzi o architektuře v Praze, ono se to teďko trošku rozpoutalo, jednak v rámci Blobu, tam myslím, že vy byste mohla mít sympatie k té knihovně. No, kdybych někde měla sympatie, tak by něco bylo špatně, protože já jsem... taky, protože jste žila s panem Kaplickým řadu let. No, vůbec do toho nepatří. Ne? Ne, vůbec ne. A to by tak mohlo být, že byste třeba si rozuměli jako partneři a nerozuměli si v architektuře? To může jistě být, to jistě se taky velice často stává, ale... Jo, já to mám trochu s Ivankou, ale naštěstí nejsme architekti. Tak vidíte, tak no, to ale, tak lepší. Vám se Blob líbí? Jak se tomu tady tak říká? Nám se všem líbil, to byla celá komise a všichni jednohlasně rozhodli, že to byl nejlepší návrh, takže ale s Kaplickým to jako osobou nemělo co společného. No tak znáte to, my tomu nevěříme, my vycházíme z toho, že když jste spolu žili, takže... No samozřejmě před, já nevím, kolika lety, 30. No to my na to pak už tak nekoukáme do těch podrobností, že to je 30 let, ale kdysi to bylo a my to hned bereme, že to je rodinkaření. No, normálně bychom spolu už do smrti neměli mluvit, tak jako proč si myslíte, že je to obráceně nějak, není? Ne, ale pak když je o takovouhle věc, jako je posuzování, tak tam se to hned k tomu dá, řekne se, no tak ona s ním žila, byla v komisi, čili ten neregulérní střet zájmů, rodinkaření a já nevím co všecko, ale... Čili to přejme. Přejme, no, ale... Co tomu říkáte? Na druhou stranu, tam kousek vedle jsou teď takový ohromný díry, co má být ta knihovna nebo nemá být, a tam se dělá teda magistrála. A celkově se začíná objevovat taková diskuze, co ty velký hypermarkety a ty obchodní centra, ta kultura vlastně těch rodinných domků. Jak na to koukáte vy, tak vy žijete hodně v Anglii, v Londýně a tady ale taky a učíte tady, že jo? Už neučím, ale učila jsem 13. No tak máte tady přehled, že jo? A taky tady máte realizace nějaký? No, tak co tomu tak říkáte, jak se rozvíjí třeba Praha po architektonické stránce? Jako každé město, myslím, ve světě, který znám, nebo se kterým jsem přišla nějakým způsobem do styku, tak samozřejmě supermarkety, obrovský shopping center, tak ty se rozrůstají všude a budou se rozrůstat tak dlouho, než se příští generace nebo nějaká generace naučí dělat něco jiného, než chodit trávit svobodný čas v obchodech. A no, ale to jestli možná, to teda vůbec to dožije, možná ne. Ne, možná budou pak jenom takový hangáry. Já myslím, že pak už nebude nic, pak vyťukáte na internetu černý kalhoty, žlutý sako. Protože vám to přinesou. Přinesou vám to. A nebo je druhá možnost, že budou obří hangáry a lidi budou spát u toho zboží. To je taky možný. Že nebudou už chodit domů. To je taky možný. No, si lehne do sejru a tam sundá se... sako, lehne si na něj, pod hlavu si dá čepici. Já chodím spát v televizi, tam se spí dobře. Já usnu těch pořadů. A u těch koberců, tam se koberců taky, zaštít, tam budou mladí, no, u koberců budou mladí. Třeba ta Praha by měla mít asi nějaký koncept urbanistický nebo architektonický? Já myslím, že Praha má urbanistický. Má. No já myslím, každé město, že jistě má několik pilných architektů a odborníků, kteří někde v kanceláři ten koncept zpracovávají, jenomže většinou ta skutečnost jde rychleji. Tak když oni to zpracují, tak už je to všecko pozdě, tak začnou znovu pracovat, všecko to předělávají. Nikdy se nedostanou k tomu, aby to opravdu bylo tak, jak to má být v budoucnosti, poněvadž to se vždycky dělá za předpokladu něčeho, co se nikdy nestane. No, pardon, abrakadabraka, my bychom se ještě podívali, takhle si pustíme některý z vašich realizací, ale třeba tohle.
Co to je? To je obchod, ve kterém se prodávají šperky a je tam schodiště, které shodou okolností vypadá jako DNA molekula, ale to je čistě jenom ze zákonů staticky, kde ta podpora pod schody musí procházet dvěma. A to je kde? To je v Liverpoolu. Prosím vás, a to se liší třeba projednávání těch věcí v Praze, v Liverpoolu, v Londýně? Vůbec ne, tam ne? Jsme zrovna tak, jako tady čekáme na povolení, tak tam jsme čekali skoro celý rok. Jo. Poněvadž je to v budově, která je historicky chráněná. A aha. Toto je budova také v Londýně, ne také, ale tady v Londýně. A to je přístavba nové budovy k budově ze 1726. Budově ze 1726. Ano, takže tohle to je nová přístavba a my jsme museli rekonstruovat dvě patra té původní budovy za to, aby nám povolili tu novou přístavbu. To je ta část té přístavby. To je ta část té přístavby. My jsme tam zasklili víceméně takový dvoreček. No ale to kazí panoráma, ne? Tohle kazí úplně všecko. Nejenom panoráma. Jo. No to je taky taková těžká situace. Se říká, jak jsou Angličani konzervativní a tak dále. Tak... Víte, to jsme si mysleli, že na tohle to nám nikdo nikdy nedá povolení, protože tahle ta hospoda na břehu Temže se jmenuje Trafalgar. Ano. A na to jsou Angličani velice pyšní, poněvadž tam chodí v neděli na pivo a pozorujou lodě na řece. A má to tradici, a že? Má to tradici. A ta budova vedle, tak ta je ještě starší, tohle je z 19. století, ale tam ta je ze 17. z 18. Aha. století, pardon. A tady teď je taková střecha, která víceméně sloužila jako útulek chudých v období mezi různými válkami. No a my jsme tam navrhli ten hotel a čekala jsem, že všichni nám řeknou, že ať se to dáme do šuplíku a zapomeneme na to. A to snad byl nejjednodušší proces, který jsem v životě prožila. A oni vás vybrali takhle? No tak my jsme to navrhli a pak jsme požádali o povolení. No ne, ale vy jste to navrhli, jak si ke schválení, jestli to tam můžete realizovat a oni vám to dovolili. A vy jste tam měla nějakého známého nebo někoho? Ne. Kapický tam nebyl. Nebyl. Tohle je schodiště nějaký zajímavý? Schodiště. Tohle je most do Ostravy. Most? Most. To jsou dva oblouky, nebo dva, takhle to vypadá, dva zdvojené oblouky. Zase to vy třeba musíte i spočítat v tom? No já, kdybych to spočítala, tak to vypadalo úplně jinak. To by to ty oblouky nebyly vidět. Na naštěstí já to neumím, tak když to spočítají ty, co to umějí, tak to udělají trošku tlustší, než já bych si to představovala. Já se s nima potom hádám. Mě zase uklidňuje, že to někdo počítá, aby to drželo. Abych na to nevěl autem a tak pak neříkali, že snad to jezdí, to vidíš, ne? Ale jinak je to krásné. Tohleto? To je oranžerie na prstě. To je oranžerie u nás, ano, jo? Ano, to je za rohem. To je za rohem. No, ta tak vám taky ještě prošlo? To je taky oranžerie? No, to je ten vnitřek oranžerie. A vy jste tady učila několik let, nebo učíte 13 ještě? 13 let na úkrom. 13 úkrom. Let. Abrakadabraka. Ale, prosím vás, prosadit se třeba v Anglii, to je strašně těžký, že jo? My jsou konzervativní, nejradši mají Angličany. Či myslíte, že můžete vděčit za to, že jste se tam prosadila, nebo co myslíte, že byl ten důvod toho vašeho úspěchu? Já na to nedovedu odpovědět, protože já jsem se nikdy nestažila se prosadit. Já mám to štěstí, že mě baví to, co dělám. A já jsem to dělala samozřejmě ve dne v noci, protože mě to bavilo. No a někdo si toho možná všimnul. Jako je pravda, že Angličani jsou konzervativní, ale na druhé straně zase Angličani myslí, od jak živa respektovali cizince, to se jim taky musí nechat. Jako tak nechat. Takže já jsem podle Angličanů jsem britský architekt. A, pro mě jste britský architekt. A jako my jsme si vás ale rádi přivlastnili zpátky. Vy jste odešla v kterém roce? V 68. před invazí. Před invazí. Vy jste vlastně byla netušila, Vy jste byla v té době vlastně v Británii. A oni vám nějak vzkázali, abyste se nevracela. Oni mě napsali, že výjezdní doložka je zrušena. Ne, pas neplatný a návrat do vlastně nežádoucí. Nežádoucí? Nežádoucí. A co jste provedla? Já jsem, nevím, co jsem provedla. Já vstoupila jsem do Společnosti pro lidská práva, ale... No, tak to jo. Bylo hrozný. A proč jste vstala takhle společnosti? Já nevím, co mě to napadlo. Člověk, když je mladý, že, tak dělá všelijaký věci. Já, abych řekla pravdu, já jsem vůbec nevěděla, co to je. Já, moje spolupracovnice, nebo žena mého spolupracovníka, aby byla přesná, to založila
A já jsem to podepsala, protože se mi zdálo, že to je skvělý nápad, ale nikdy jsem na žádný schůzi nebyla, nikdo mě nikdy neřekl, co vlastně jde. Ale podepsala jsem to, no, tak to stačilo. Když tady tolik let jste učila, jsme nadaný na architekturu? Určitě. Já svoje studenty nedám dopustit, jsem na ně nesmírně pyšná a myslím si, že architektura bude vypadat úplně jinak, až oni se dostanou. Až ono nezávisí to jenom na nich. No tak to ostatní. Taky investoři, že jo? Tak ty investorům se to bude tak líbit, co ty studenti budou dělat, jo. Že ty budou sypat peníze, že se v nich budou studenti potom brodit a budou stavět krásný stav. Třeba ve Skandinávii nebo ve všech těch severních státech, kde ta výchova existuje, architekturu, se učí děti ve školách od velice mladého věku, chodí architekti do škol debatovat s hochy od pěti let nahoru. A myslím, že tam ta debata, anebo vůbec ten celý přístup k architektuře je jiný. Já jsem několikrát, jednak naší kanceláři se střídají na lidi z celého světa, tak když jsme tam měli, několikrát jsme měli Švéda třeba, nebo teď máme někoho z Dánska. A ty jsou nám hrozně vzdálený, ty Severani. Tam je skoro nulová korupce, čili to jsou národy, které mi nerozumí. Tak si možná musíme naučit trochu porozumět. Nebo jich musíme sem pár přivolat, aby nás to naučili, jak to dělají. No ale tak ono se to dá i prostřednictvím nějakých populárních forem, že jsou o tom nějaký pořady a diskutuje se o tom a tak. Když dáte dětem, šestiletým dětem tušku do ruky, tak jim nechte navrhnout barák. A to opravdu vám slibuju, že to bude mít větší smysl, než to, co navrhne vyzkoušený architekt. Já jsem strávila jednou odpoledne, nebo vlastně ne odpoledne, celý den, se 70 dětmi z takové opravdu nejzanedbanější části Londýna, které v životě nekreslili, protože teď všechno se dělá na počítači. A já jsem s tím měla mluvit o architektuře a měla jsem je od 10 hodin od rána do 3 hodin odpoledne. Vycházeli jsme v 8 hodin večer, kdy se budova zavírala, protože až jich bylo 70, tak jsme začali všichni navrhovat, to bylo v Royal Academy, kde je takový velký dvůr a v tom dvoře tam se vystavují sochy normálně. No a tak my jsme spolu začali navrhovat, jako co by se na tom otevřeném prostoru dalo vytvořit. A všichni, včetně jako do jednoho studenta, ani chtěli jít na oběd, všichni najednou ta jejich tvořivá vášeň se projevila, ty papíry počmárali. A tak to začíná, ale jako tu příležitost měli asi jenom jednou v životě a už ji nebudeme mít nikdy. No já dokonce ani jednou. Vidíte? Se mnou tohle nikdo nikdy neudělal. Tohle, když to roztrhneme, tak máme každý po tom půlky. Po pořadu bych si zkusil svůj první domek. Dobře. No. Eva Jiříčná! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Samer Issa. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste tam dělal nějaký tělocvik, než jste sem vešel? No, malinko. Jenom takovou na rozhřátí. Co? Ale sebe rozehřátí. Ano, určitě. No, na vás, ano. Jo, a jinak jste tak jako celkově hodně maskovaný, no. Ale vy jste měl teď nějakou nehodu, jsem čet, že jo? Měl jsem nehodu, no, porval jsem se. No ne, ale já jsem, že to bylo velmi jaksi gentlemanský, jste hájel nějakou slečnu, teda. No, jako dá se říct, ale jako bylo to spíš, že jsem šel ze psem, vyloženě. Jo, takhle, jako... tak to je velký rozdíl. No jasně, velký rozdíl. Když se chceme dostat na držku nebo hajda. Hajet, ale tak to bylo tak, že jsem vlastně šel ze psem a slyšel jsem najednou řev, tak jsem utíkal vlastně a... Já myslím, ale, že si ty brejle musíte sundat, protože já tam vidím sebe, to je nás blázně. Ale já mám teď ty... No tak když jste řekl za co, tak to nevadí. Jo, tak já to sundám. A pak mám pro vás novinku, takhle v místnosti se má čepice sundat, to víte? Ježišmane, to jo, ale já to mám jako image a určitě mi to necháte. Ale to tady byli jiný čepicoví frajírci. To je pravda, ale věřte, že já ji nesundám. A Bůh ví, co tam máte teda? No nic, vlasy večerý, akorát, že prostě nejsem upravený. No vlasy asi ne, že ale vlasy jo. Bůh ví, co je v těch vlasech, že jo. Co myslíte? No tak jako normální člověk by to tam neměl, tu čepici, že jo. No u vás to ale... nevidět, co tam máte v těch. No já se nemusím bát, nic není. No právě. Tam je kebulka, hele,
to. A co, od kdy to máte teda? Ty čepici? Ne, to potom čepici. Já tam nic nemám, já tam nic nemám. Já taky ne, stejně se nemám. A to máte z vody, nebo z čeho to je? No, je to pravda, je to z vody, no. Co? Ne, ne. A to takový prostě... voláky, jo? Mně se to líbí takhle, ta čepice vyloženě, já to mám rád takhle, no. Mě ne, ale... Já to chápu, no, tak já to chápu, tolik jste starší a vidíte, že prostě no ne, vy tady styl, máte takové styl černé, mody je jiný určitě. Vy tady máte takový černý stín. Tak já to dám takhle, nebo takhle to chcete. Já to nechci vůbec. Ne, v pořádku. Kdyby bylo pomin, tak čepice nedalo, ale chápu, že s tímhletím tím... Tam je všechno naprosto v pořádku. A to to nejde jako léčit, nebo co? Tam není co léčit. Ale nevážně. Já to zahlídám. Vy to zkoušíte, ale já ji nesundám. Já nic neskouším, já to zahlídám. No. A tak v cizině? Dobře, no tak jo, léčím, ano, máte pravdu, léčím. Čím to léčíte? No, to jsou takový zvláštní bylinky, na to se v tom koupu. No a zatím bez výsledku. Zatím bez výsledku, ale já věřím, že snad jednou to možná sundám, tu čepici. No tak to já budu věřit s váma, no. Tak to je dobře. A zkuste nějaký zahraniční léčby. Já jsem byl, no, v Rusku, ale spíš jako pěvecky. V Rusku než... ne. A kde myslíte třeba? Tam jste to spíš mohl chytit, to musíte jinam. To musíte jinam, hele. Kam? A druhá věc je, ono to může mít i dopad. Na co? Na myšlení. Na myšlení? Ne, v pořádku. No to vy nepoznáte. Vám bude pořád dobře, hele. Zatím nikdo nic neříkal, kromě to vás. To vám nebudou říkat. Ale to je naprosto v pořádku. Jako. Samere, dobrý, všechno dobrý. Všechno v pohodě. Všechno v pohodě. Právě mě už napadlo, jak jste udělal tu kličku. Náhodou to není první no. Jako krok něčeho. Jsem si říkal, že to zachvátilo. Ne, v pořádku. To dělám normálně, to dělám běžně. No běžně, jak dlouho to děláte? No 4 roky. 4 roky, no. Jo. A čepici, co vás znám, 4 roky pořád, taky, no. Taky. Čili to může být od té zapařeniny. Ale ne, to není to. Čepice naštěstí strašně jako... Já nevím, jestli to vidíte přesto, ale ono to je strašně jako slabou. Takhle přes čepici zatím nevidím. Nevidíte. Ale jsem rád, co jsem zahlíd stačilo. To mít na hlavě, jak mám beranici kolem krku. To jako, to ne, ale okay. Ono totiž druhá věc je, časem budete muset dát větší čepici, že jo? Jako, že tam vyroste něco víc, jo, nebo co? No tak na tomhle je vidět, že to žije naplno, že jo? Jo, hejde se to tam, jo. No, jo. Hejde, jo. No teď ne. Teď ne, no, tak to je dobře. V průběhu času. To je super. V průběhu času. Možná. Počítáte s tím, to si necháte ne, já to beru tak, že prostě to je... Ale to stačí. Mně se to líbí a to je důležitý. Stačí pak si nakupní tašku, dát na ní kšilt a bude to dobré. No, je to možný. A to, vám to dělá tak dobře? Mně se to líbí, ano. Ne, ne, třeba doma jste bez čepice? Doma jsem bez čepice. Doma bez, no, čili úplně naholo jistým. Že jako jí sundám prostě normálně. A co? Já pak jí na chvilku sundám, protože já tam nic nemám, jako... Mám tam basy teda, takhle. Jako... Ale... To já bych musel se zeptat lidí, jestli o to stojí, abyste to sundal. Nebo oni sem přišli do divadla a my garantujeme určitý hygienický předpis. Takhle. Já mám hygienu naprosto v pořádku. Cože? Že mám hygienu naprosto v pořádku. Hygienu jo, a mluvím o hlavě. A hlava souvisí s hygienou. Nebo hlava souvisí hygiena, s hygienou. Hygiena souvisí s hlavou, takhle. Proč mají doktoři roušku? Aby vám neflusli do ksichtu. No, proto máte čepici. Aby nelítali ty bacily. Aha, no. To ale věděla, myslím, že opačně. No. Aby ty bacily na vás nešly, čili my jsme rádi, že máte tu čepici, ale... To je dobře. Dovolili tak bychom... Tak je to pro vaše bezpečí zároveň. Ne, to pro moje určitě. Určitě, ne, určitě. No, ale na chvilku bychom to možná dovolili, ale jenom jako takový bonus za to, že jste sympatický. Jo, no. Tak to děkuju. A taky proto, že nevíme, jak to bude pokračovat, že jo? Já vás budu informovat o tom. No, čili doma jste ale bez čepice a to se cítíte taky dobře. Jo, jo. A ráno, když stanete, tak hned hopla a... A jdu zapsat ven hned, no, takže si ji vemu automaticky. Já to mám i tak, že vlastně... Jste mluvil o hygieně a teď říkáte ráno stanete a jdete hned zapsat. No jako, můj pes, já mám půlročního pitbulla, takže tam je opravdu problém v tom, že jako nevydrží. Takže já musím okamžitě nejdřív zapsem. Jak nevydrží? Ráno. No, no počuji, mluvíte se zkušeným kynologem, jako... abyste měl představu. Já mluvím o zvířeti. No já taky. A jaký mluvíte vy zvířeti? O psech. Já taky. Mám půlročního... Říkám se zkušeným kynologem. Joha. Ne gynekologem. Možná si odvětrejte. No, jako... Ale neříkal jste, že nevydrží. Nevydrží, no, mám problém s tím furt ještě. No
No ne, proč nevydrží? No to já nevím, protože já stávám jako... No ne, záleží, kdy jde naposledy večer. V kolik jde večer Pitbull? To záleží podle toho, když mám akci, tak já... Jo většinou... takhle, on je dva, tři dny doma, ne, tak... Ne, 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 to nikdy. Tak to pak nevydrží. Nikdy v životě bych tohle neudělal, jako. Ne, já mám, já vlastně třeba, nevím, ve 12 vystupuju, tak 10 s ním jdu ven a pak ještě třeba ve 3 hodiny ráno, když se vrátím, tak s ním jdu a pak třeba v 8 stanu a už jim louži prostě, takže jdu okamžitě hned ven, aby se nevydrží, neposlal. To není, že nevydrží. To je taková povaha. No je to říká, pitbull, ti ukážu, jako... že pičáři, ale... No já nevím, no. Jemu to jedno. Jemu to jedno asi. No a prostě, ještě abychom to zrekapitulovali, tak vy jste byl třetí na Superstar, že jo? Uh-huh. Ale vlastně jste se tak jako z nich prosadil asi nejlíp. Tak je tam Aneta určitě, to je... Aneta a vy. Ano. A jak to teďko teda vypadá s takovým zpíváním mladýho člověka, který vyhraje, nebo dobře dopadne v takový soutěži? To záleží na tom, tak jiný vlastně, který vyhráli tu soutěž, tak vlastně teď už se skoro ani neživej tou hudbou, takže tam je i o štěstí, no, já se pracovala, tam, jaký to je, tam je o tom štěstí a zároveň o tý, jako, já jsem vlastně pracoval hned na první desce, potom jsem udělal hned za rok druhou desku. No, a vlastně navázal jsem na to a hned jsem těm lidem něco jako nabídl novýho zase ode mě, jo. Takže to bylo prostě důležitý. Ale vlastně deska to taky je, to je vlastně důležité, aby se dostal do rádií, ne, a tak, protože samotná deska to taky není žádná výhra, že jo, dneska. To je jako pravda, ale mám... všichni. Ano, to je pravda, ale tak tam jde o to hlavně, aby lidi věděli, že co děláte novýho a je o tom, že vlastně mladí lidi nemají teď peníze na to si kupovat desky a ten... No tak jakoby... takhle, oni je nepotřebují, protože to skopírujou. No to je pravda, no to je pravda. Tak proč by si kupovali desky, když mají zadarmo, že jo? Tak tam jde o to, jako když si koupíte knížku, tak to chcete i s tím originálním obalem kompletně, že jo? No ale to musí jenom, nějakej... Že si to vytisknete z internetu, tak to je to já samý. Já vím, jako... ale musí kvalitní autor nebo něco, ale takhle písničku, no tak... Jevečka, to jako nikam narážíte. Jako, že bych říkal, já chci mít toho ISU doma, proč si pustím tak písničku? Tak by ne, možná, no, ale já nevím, tak to beru jako... Ne, že písnička jim stačí ten zvuk přece. A já nevím, co tam, co se ptáte teda furt, jako. Já se neptám, já se ptám, tak. Jaký to je, když jako takovýhle mladý zpěvák chce se živit zpíváním, tak jak to dobrý, dělá? Dobrý, funguje to. Jo, už tak si odvětrejte. Ale český text, když teda, tak si ho necháte napsat, nebo si taky píšete sám? Český text většinou si nechávám napsat, protože... Jo. No, ta angličtina se líp skládá většinou. No tak, on je to tam trošku všechno jedno, že jo, v angličtině, ale v té češtině to pak drhne. To není pravda, no jako, myslím si, že v angličtině taky důležitý určitě příběh a je důležitý, o čem zpíváte, ale... No tak v Česku není to tak klíčový, jako když se zpívá česky, že jo? Jo, ale zase na druhou stranu třeba Monkey Business nebo takovýhle suprový kapely zpívá anglicky a nikdo s tím problém nemá, jako. Ne, já akorát. Vy, to taky to není pro vás, ta hudba. Jak to víte? Jak to víte? No, to poznám. Jo, ne. Podle čeho to poznám? O to vypadá, že se vám to zhoršuje rapidně. Ne. Se mi tam dostává vzduch právě. To ne, ono vám tam svítí dole světlo přímo na kebulku a je zlé. A co myslíte, že je hudba pro mě schválně? Já nevím. No ne, tak říkáte, že to poznáte, tak co tak typněte, co je pro mě? Co posloucháte? No to řekněte vy, když říkáte, že to poznáte. No já se, tak dobře, tak já nevím, tak... Zkuste to. Proč se díváte na ruce? To taky hodně jako napovní, no. Ruce napovní? No já myslím, že nějaký Big Beat, jak jste asi takový to pivečko, knedlíčky, to je vlastně... Znáte ještě nějakého jiného staršího chlapa, než jsem já? Jo. Co váš tatínek má rád knedlíky? Tatínek má... Ne, můj táta ne. Můj táta nemá rád knedlíky, on nemá rád vůbec... A vy myslíte, že já Big Beat, jo? A jaký Big Beat? Já nevím, to... Znáte nějaký Big Beat? Nějaký oldschoolovej hodně asi. Oldschoolovej, jo. Taky tak, typněte schválně. Já vůbec nevím, já tohle moc neposlouchám. Tak jste říkal, hele, že to poznáte, no to poznám, ale no, tak jste jako, skončil u knedlíků, tak že? Co, no tak, to na mě by zajímalo, na jakou muziku mě typujete, možná bude hned rvačka zase. Já nevím, no, to fakt jako... Nějaký Kamelot nebo něco takovýho. Ježišmarja. Tak vy to máte v slušném stádiu. Já, že poslouchám nějaký Kamelot, jo. Tak já nevím, jestli chtěla bych typl, tak já typuju, já nevím, třeba ne. No, ale ne takhle třeba brzy, abyste typlala. Třeba posloucháte Britney Spearsou, já fakt nevím. Jako. Ježišmarja. Znáte ještě nějaký jiný prostě tělesa hudební, než Spears a Kamel? To já to nevím. To je hrozný. No takhle mě tady ještě nikdo neurazil. Ne, to já... Ale ta čepice to vysvětluje, no nic. Vy nám teda teďko tady zaspíváte, jakou písničku jste říkal? Až zastavíme čas. A je to R&Bčko? Je to R&Bčko, je to no vlastně proto, od Viče a Viče jako hiphopovej skvělej prostě. Jo, já už toho hiphopu mám plný zuby. Jo. Pro mě to stará moda, no ale tak když... Tohle je měkký.
Je to měkký. Je to měkký. Tak to mě uklidňuje. Tady to jde. Zámerisa! Čas a začneme se líp dívat, tak uvidíme z nás, co jsme vidět nechtěli. Oh, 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 oh. Když projde se nocí, nemátíš jich duše, jak páči tě prosí, aby mohli v klidu spát. Tenhle dole tě skolí, jak tichá slova zkušet. No možná trochu to bolí, ale nemusí se bát. Až sestavíme čas a začnem ten svět vnímat, tak pravda kolem nás se nále promění. Až sestavíme čas a začnem se líp dívat, tak uvidíme z nás, co jsme vidět nechtěli. Šelem se tou přes vlastní stínu a cestou tak dlouhou, že ji nestačíme znát. A přízraky noci co bloudí krajinou našich splínů. Jo, pod vyšší mocí si nakonec nám sami začnou zvést. To je, ty je. Až zastavíme čas a začnem se líp dívat, tak uvidíme z nás, co jsme vidět nechtěli. Break it down. Jak kluci jen vím a pořád jsem se prát. Jen slova vysvědu, když hledáme vím, tak se naučíme lhát. Tak pro co tu žijem, jak kluci jen vím a pořád jsem se prát. Oh, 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 oh. Až zastavíme čas, jo, vnímat. Zastavíme čas a začnem se líp dívat, tak uvidíme z nás, co jsme vidět nechtěli. Až zastavíme čas a začnem se líp dívat, tak pravda kolem nás se nám je. A začnem se líp dívat, Zámerisa. Dámy a pánové, naším dalším hostem je David Křížek. Pan David Křížek, jak mám správně říct to, co děláte s těma jachtama? Tak námořní jachtař. Námořní jachtař. Já bych tady abrakadabraka. Jasně, jasně. Vy jste nám přines nějaký drobnosti, to od vás hezký. Tohle to je moje denní strava. Tím se živím na moři. Tohle je denní strava. To je ze závodu do Brazílie, kdy mě zbyla. Teď jsem jel do Karibiku. A to jste hodnej, že to, já se, jste já mi to přines. Tady koukám, že je ta nástěnka. Tohle. O, tak jsou i tohle, sušenky. To je snídaně. To je, tohle je co? To je dehydrovaná strava. To je dehydrovaná strava.
Počkejte, tak tohle je vaše jachta? Tohle to je, jo, s tím tak jsem si to pustíme. S tím jste byl v Brazílii? Hmm. Trošku malý na Brazílii, takhle jako na cestu, ne? Tak já jsem tam jel sám, tohle je z tréninku, kde jsme byli dva, ale... Počkejte, a odkud jste vyplouval, ale? Já jsem vyplouval z Francie. Z Francie jste plul do Brazílie. Z jak dlouho jste tam byl? Měl jsem to s mezi zastávkou na Madeiře, tak jsem to měl asi za 27 dnů. 27 dnů. A to jste byl 27 dnů sám na moři? Byl. Ale co psychika třeba? No já, jako docela jsem to zvládnul, já jsem myslel, že osamělí mořeplavci, že jsou úplně blázni a nakonec, když jsem si to vyzkoušel, tak to není tak zlý. To jste vy tady? Jo, jo, jo. A teďko třeba děláte co? Teďko šteluju to oplachtění do maximálního výkonu, aby to dělal co nejrychlejší. Aha. No a dobře, dobře, čili vy si ráno chytnete vítr, jo? Já chytám vítr neustále, i během spánku se snažím, aby to jelo. Já jsem koukal, tam se nedá spát jako 8 hodin prý. No, spíš se ve 20-minutových intervalech. Spíš se ve 20-minutových intervalech. Ale zkoušel jsem i 10-minutový, ale to už jsem měl halucinace, tak jsem toho musel nechat. Pardon, jako že jste 20 minut zhůru, teda 20 minut spíte minut a 20 minut zhůru, 20 minut spíte. Oni jsou to spíš mdloby takový, takže 20 minut spánek. Jo, tak to znám, ale to když mám, tak si ulehnou většinou. 3 minuty kontrola lodi, kontrola rychlosti, něco se tam změní a potom zase 20 minut spánku a spí se zhruba. Šmará, je to příšerný, jak tam šplouchá půl. Kdo to vytře potom? To ono to uskne potom, jak se sklidní hladina. No a co když je bouře? To je horší, to je, to pak s člověkem hází hodně a já mám i mozkou. Nebojíte se tam? Jo, bojím. Jo. Bojíte se, tak proč to děláte? Tak je to výzva, no. Podívejte, tyko, jak se to naklání, to je šílené. Jo, to je můj kamarád Holanďan, kterýmu se tady nepovedl ten manévr trošku. No tomu nevyšlo hodně teda. Mně to jednou nevyšlo ještě víc, že jsem se dostal i z... Ale on to srovnal nakonec. Nakonec se to povedlo, no. No tak to vyhrá. Jo, to je teďko z toho posledního závodu. Tohle. To už je větší loď, teď jsem měl na 10-metrový, to už bylo. A jeli jsme ve dvou, takže to už byla pohoda. Teď jste jeli ve dvou a to je mistrovství světa, nebo co to je? Tohle to je vlastně největší závod na světě, co se jezdí na One Design lodích, kdy všichni mají stejné vybavení. Aha, že mají všichni stejný. No. A tohle to se teda plulo odkud kam? Tohle to se plulo taky z Francie, z Bretaně do Karibiku. Bez mezizastávky. Bez mezizastávky. Mezizastávka vypadá jak, jakože to stojí bez větru chvíli. Ne, to jsme při tom závodě předtím, tak jsme stavili na Madejře na jeden týden. Se někde zastavíte, aha. No a to vy, když jedete třeba na 27 dní, tak máte 27 těle balíčku. Jo? No já teď jsem měl vlastně rekord obou dvou těch závodů, tak byl 19 dnů, takže jsem si vzal jídlo na 22 dnů. Poprvé jsem ten rekord překonal, takže jsem byl spokojený a najedený. A po druhý, tak jsem to trvalo místo 19:25, tak jsem dojel docela hladový takový. A třeba. No. A tohle je dehydrovaná strava, čili to, ještě... to si jako nasypete do obličeje a pak to zapijete vodou. Ne, to mám tady takový speciální vařič. Jo, aha. Tadyhle to roztrhnu, naleju, počkám 7 minut, pak si přečtu, co to je. A to by mohlo být dobrý na chalupu pro mě. To je výborný. A kde se to kupuje? To je v nějakých potřebách pro mořeplavce. Pro mořeplavce, pro horolezce taky. A pro horolezce taky. No a teďko, vy když třeba takhle plujete teda, tak řízení a všechno spaní, všechno je na vás, jenom se tam sám. A co rozhodčí, nebo jak to kdo kontroluje? Tak my na té malé lodi jsem stejně neměl motor, takže tam nebylo jak švindlovat, takže... jsme bez kontroly. Jo, švindlovat se dá jenom, no, jako trasa to nehraje roli u těch závodů. My jedeme stejně nejkratším směrem, jak to jenom jde. Co tak... to je možný? No a třeba navigace? Ten první závod jsme jezdili bez možnosti komunikace s pevninou, takže jsme neměli žádný satelitní telefony a jeli jsme prostě jenom na svý umění. Jako podle kompasu teda, jo? Tak, tak. A jak jste si jistý, že jdete dobře? Tak já jsem měl GPSku bez map teda, mapy jsou zakázané tam, takže musíme vynášet pozici do papírových map a navigovat klasickým způsobem. A to je člověk poměrně si jistý tím. Jo. No. A co třeba žralok nebo něco takového? No ze žraloků já mám fobii. Máte fobii a proto takhle jako? No proto jezdím na lodi, proto neplavu, že jo? No ne, ale tak kdyby bylo něco, nebo vy jste si potřeboval na chvíli vylízt lodi opravit jí, tak... Já vím, no. Tak to se budu furt otáčet a bude mi v hlavě znít ta hudba z čelistí a... Jo, a když vy máte takový ty hloubkoměry, nebo co tam to je vidět? No tom, není to vidět, já nemám přímo ten radar, ale mám hloubkoměr a vím, že třeba pode mnou 5 kilometrů a ono to začne pípat, že něco tam je. Že je něco pod lodí. To je takový trošku nepříjemný. No, kdyby se to zvedlo, že jo? Tak já jsem měl velrybu 5 metrů od lodi, tak to byl takový zvláštní pocit, ale...
Jako ona jela vedle, nebo jste... Jela vedle, jo. Jela, a oni takhle chvíli jedou vedle, jako jo. To byl slabý vítr, takže nebyl žádný zásadnější problém, ale kamarád do velryby naboural v plné rychlosti. To musí být nepříjemný. Ale mi se potopil, a protože... Ale jak ona reaguje, když se oni nabourá? Byla v pohodě, jako... Tahle ta jeho. Narazil. Nazdár. Tahle byla v pohodě, no, ale nedá se obecně asi říct, že vedli by se jako v pohodě, myslím, když se to ještě není úplně proskouman ta jejich psychika, takže... No, ale ona kdyby od toho práska... Tak by byl problém. A ještě mi řekněte, když takhle jedete, tak jaký mám počítat nákladama zhruba? Tak podle toho, jakou si vezmete lodičku, já jsem jel jednou přes Atlantik na 6-metrovým nafukovacím katamaránu a ty náklady tam nejsou opravdu moc velký. Já bych jel na nafukovačce jako do Jižní Ameriky, jo. To bych vám nepsal. Teda. A naboural bych do Verliby a bych mě... Ne, ta gumová madrace se odrazí, to je v pohodě. No ta se odrazí a má si Betí hrát, ale... No, takhle. A nebo budu na tom proudu hory, jaký neznámý tam se točit v bezvětří. Takže ono to vlastně jde velmi komfortně. To se dá přeci v sudu prakticky, akorát to díl trvá. A akorát to nikdo neví, jo. Ne, trošku díl to trvá, no. No jak by to tak v sudu trvalo, teda? To se mi zdá varianta pro celou rodinu točit. Tak vzali děti. No ne, ale to znamená, já když si vezmu nějakou loďku, tak on to tam dotáhne samo? No. Akorát ale... si pak přiletím zpátky, jo, ale... Chce to tak někde u těch kapverských ostrovů hodit ten sud do té vody, vlézt si do něj a... No ne, nehrozí, že mě to otáhne někam úplně mimo všechno a tam budu trčet? Trošku, když přijde nějaká bouře s protivětrem, tak by to mohlo zdržet na jednom místě, ale... No ale že bych dojel do nikam, že bych tam trčel někde na oceánu uprostřed. Když já vždycky vidím, že volají letadla, hledají, ale jak se jim to teda stane? No, protože oni pospíchají k tomu z břehu zbytečně, no. Jo, ono je v tom, že pospíchají. No, když si člověk řekne, až dorazím, tak dole. A vytáhnu další sáček, ale... David Křížek! Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na stanu. Buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Na večírku anglické katedry se děly věci. David Duchovny v hlavní roli amerického seriálu Californication. Za chvíli.